Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a dát like. Možná jste si všimli, že někteří lidé zůstávají i ve vyšším věku čilí, plní energie a zdraví, zatímco jiní bojují s únavou, častými infekcemi a postupným zhoršováním zdravotního stavu. Čím to je? Není to jen o štěstí nebo genetice. Jedním z klíčových faktorů je způsob, jakým pečujeme o své tělo, a to i v těch nejmenších detailech. Většina z nás má zažitou rutinu. Spěchujeme se, čistíme se zuby, možná použijeme krém a myslíme si, že děláme vše správně. Ale co když vám řekneme, že existuje 5 opomíjených částí těla, které většina lidí, zejména starších, nečistí správně? A co když právě tohle zanedbávání může vést k vážným zdravotním problémům? Nové výzkumy naznačují, že špatná hygiena těchto oblastí může přispívat k chronickým zánětům, oslabení imunity, ale i k závažnějším onemocněním, jako jsou srdeční choroby nebo dokonce pokles kognitivních funkcí. Naštěstí stačí pár minut denně navíc, abyste těmto problémům předešli. V tomto videu vám odhalíme, které části těla nejčastěji přehlížíme, proč je jejich správná péče tak důležitá a jak jednoduché změny ve vaší hygienické rutině mohou výrazně zlepšit vaše zdraví, energii a celkovou pohodu. Představte si, že každý den dokonale uklízíte svůj domov, ale zapomínáte na jednu jedinou plochu. Postupně se tam hromadí nečistoty, bakterie a zbytky jídla. Přesně to se děje ve vašich ústech, když zanedbáváte péči o jazyk. Tento zdánlivě obyčejný sval totiž představuje ideální prostředí pro množení bakterií. V každém okamžiku na něm žije přes 700 druhů mikroorganismů. Proč je to takový problém? Škodlivé bakterie z jazyka se mohou dostat do krevního oběhu přes drobné ranky v dásních, které jsou u starších lidí obzvlášť časté. Studie spojují špatnou hygienu jazyka se zvýšeným rizikem srdečních onemocnění, komplikací cukrovky a dokonce i respiračních infekcí. Zapomenutý jazyk navíc oslabuje váš imunitní systém, zhoršuje schopnost vnímat chutě a je častou příčinou chronického zápachu z úst. Řešení je přitom jednoduché a zabere jen pár vteřin denně. Nejúčinnějším nástrojem je speciální škrabka na jazyk, která odstraní bakterie mnohem efektivněji než zubní kartáček. Správná technika? Jemně škrábejte od kořene jazyka směrem ke špičce, bez přílišného tlaku. Po 3 až 4 přejetích uvidíte, jaký nános bílého nebo nažloutlého povlaku jste odstranili. Paní Ludmila, 68 let, se mnou podělila o svůj příběh. Celý život jsem si myslela, že stačí pořádně vyčistit zuby. Až když můj zubař doporučil škrabku na jazyk, jsem pochopila, proč jsem pořád cítila nepříjemnou pachuť v ústech. Dnes už nedám na škrabku dopustit. Ale to není jediné místo, kde se bakterie rády schovávají. Věděli jste, že podobné nebezpečí číhá i na opačném konci těla? Zamysleli jste se někdy nad tím, kolik práce vaše nohy denně odvedou? Každý krok představuje náraz odpovídající 3násobku vaší váhy. Přesto péči o nohy často odsouváme na poslední místo, rychlé opláchnutí ve spěše a hotovo. To je ale zásadní chyba, která může mít vážné zdravotní důsledky. S přibývajícím věkem se naše nohy mění. Kůže je tenčí, přirozená tuková vrstva na chodidlech ubývá a cirkulace kůže se zpomaluje. To vše vytváří ideální podmínky pro vznik plísní, bolestivých prasklin nebo dokonce nebezpečných infekcí. U diabetiků může špatná péče o nohy vést až k syndromu diabetické nohy. Jak správně pečovat o nohy? Začněte důkladným omytím vlažnou vodou s jemným mýdlem. Nezapomeňte na meziprstní prostory. Právě zde se nejčastěji usazují bakterie. Důležitější než samotné mytí je však pečlivé osušení. Vlhkost mezi půsty je hlavní příčinou plísňových onemocnění. Pan Jaroslav, 72, mi vyprávěl. Vždycky jsem nohy jen opláchl a utřel do ručníku. Až když mi lékař objevil plíseň, naučil mě, že mezi půsty se musím doslova vysušit. Od té doby nemám žádné problémy. Pravidelná kontrola nohou je stejně důležitá jako jejich čištění. Hledejte změny barvy kůže, otoky nebo ranky, které se špatně hojí. Ty mohou být prvními varovnými signály závažnějších problémů. Ale zatímco nohy nesou celou naši váhu, existuje jedna malá část těla, která hraje překvapivě velkou roli v našem zdraví.
Většina z nás vnímá podpaží jen jako zdroj potu a nepříjemného zápachu. Ale věděli jste, že se zde ukrývá jeden z nejdůležitějších lymfatických center vašeho těla? Právě v podpaží se nachází hustá síť lymfatických uzlin, které filtrují toxiny a bojují s infekcemi. Když tuto oblast zanedbáváme, vlastně se podrážíme vlastní imunitu. Problém začíná nenápadně, zbytky antiperspirantů se mísí s potem a odumřelými kožními buňkami, vytvářejíc dokonalé prostředí pro bakterie. Výsledek? Nepříjemný zápach, podráždění a v horších případech i záněty lymfatických uzlin. Studie ukazují, že pravidelné hromadění toxinů v této oblasti může přispívat k chronické únavě, oslabení obranyschopnosti organismu. Správná hygiena podpaží není složitá, ale vyžaduje systematičnost. Místo agresivních antiperspirantů s hliníkem zkuste jemné přírodní deodoranty. Důležité je také podpaží pravidelně exfoliovat, jednou týdně použijte jemný peeling, který odstraní odumřelé buňky a uvolní ucpané pory. Paní Alena, 65, se svěžila. Když jsem přestala používat silné antiperspiranty a začala se o podpaží starat šetrněji, nejenže zmizel nepříjemný zápach, ale přestala se mít také tolik problémů s pocením. Nezapomeňte, že podpaží potřebuje dýchat. Noste prodyšné přírodní látky a vyhněte se příliš těsnému oblečení. A pamatujte, zdravé podpaží není jen o kosmetickém efektu, ale o celkové podpoře vašeho imunitního systému. Zatímco podpaží čistí vaše tělo zvenčí, existuje jeden malý orgán, který filtruje vše, co vdechujete. Každý den projde vaším nosem přibližně 10 000 litrů vzduchu. Tento dokonalý přírodní filtr zachytává prach, alergeny a bakterie dříve, než se dostanou do plic. Ale co se stane, když se tento filtr zanese? Přesně jako u klimatizace v autě, systém přestane fungovat správně. S přibývajícím věkem se naše nosní sliznice vysušuje a samočisticí mechanismy slábnou. To vede k častějším zánětům, horšímu spánku a dokonce ke sníženému okysličení mozku. Studie Harvard Medical School ukazují, že lidé s chronickou nosní obstrukcí mají o 30% vyšší riziko kognitivního poklesu. Jak správně pečovat o nos? Začněte jemným vyplachováním nosu s solným roztokem pomocí konvičky Netipot. Tento ajurvédský způsob je účinný a šetrný zároveň. Pro rychlé osvěžení během dne použijte mořskou vodu ve spreji. Nezapomeňte na správnou techniku smokání, nikdy nesmokat oběma nosními dírkami zároveň, abyste předešli zánětu středního ucha. Paní Eva, 70, mi řekla, když mi vnuk ukázal, jak používat nosní konvičku, byla jsem skeptická. Dnes se tuto ranní rutinu nedokážu představit bez ní, konečně se mi lépe dýchá a přestala jsem chrápat. V zimních měsících pomůže zvouchčování vzduchu v ložnici a lehké promazávání nosních vchodů přírodním olejem. A pamatujte, pokud zaznamenáte přetrvávající kuvácení z nosu nebo podivný výtok, neodkládejte návštěvu lékaře. Zatímco nos čistí vzduch, který vdechujete, existuje jeden malý záhyb na vašem těle, kde se bakterie rády schovávají. Víte, které místo na těle nejčastěji vynecháváme při hygieně? Podle studie Journal of Medical Microbiology je to překvapivě pupek. Tento malý záhyb kůže představuje ideální úkryt pro bakterie. Vědci v něm objevili až 67 různých druhů mikroorganismů, včetně některých potenciálně nebezpečných. Proč je pupek tak problematický? Jeho tvar vytváří teplé a vůhké prostředí, kde se daří bakteriím a plísním. U starších lidí je riziko ještě větší. Snížená pohyblivost stěžuje důkladné čištění a tenčí kůže je náchylnější k infekcím. Zapomenutý pupek může být zdrojem nepříjemného zápachu, ale i vážnějších kožních problémů. Jak správně pečovat o pupek? Jednou denně je jemně očistěte vatovou tyčinkou namočenou ve vlažné vodě nebo jemném antiseptickém roztoku. Důležité je pupek poté důkladně osušit. Vůhkost je hlavní příčinou problémů. Pokud máte pupek hluboký nebo máte omezenou hybnost, požádejte o pomoc blízkou osobu. Paní Marie, 68, se svěřila. Celý život jsem si myslela, že stačí pupek opláchnout ve sprše. Až když mi dcera všimla zarudnutí, začala jsem ho čistit vatovou tyčinkou. Za pár dní problém zmizel a já se konečně zbavila toho podivného zápachu.
Zvláštní pozornost věnujte pupku po koupání v bazénu nebo rybníku, kde se může usadit více bakterií. A pokud zaznamenáte zarudnutí, svědění nebo výtok, neváhejte navštívit lékaře. Nyní, když jsme prošli všech 5 klíčových oblastí, je čas souhnout, jak malé změny mohou přinést velké výsledky. Nyní, když znáte všech 5 opomíjených částí těla, se možná říkáte, stojí těch pár minut denně navíc opravdu za to? Odpověď zní jednoznačně ano. Každá z těchto drobných změn v hygienické rutině funguje jako investice do vašeho dlouhodobého zdraví a ta se vám mnohonásobně vrátí. Představte si to jako péči o drahocenný stroj. I ten nejkvalitnější mechanismus potřebuje pravidelnou údržbu všech svých součástek, aby mohl léta bezchybně fungovat. Vaše tělo není jiné. Když se o něj staráte komplexně, odměňuje se vám lepší imunitou, svěžestí a energií. Začněte postupně. Vyberte si nejprve 1 nebo 2 oblasti, které chcete zlepšit. Třeba jazyk a nohy. Za týden přidejte péči o podpaží. Postupem času se tyto návyky stanou přirozenou součástí vašeho dne, stejně jako čištění zubů. Pan Jiří, 72, mi napsal: postupoval jsem podle vašich rad krok za krokem. Po měsíci si manželka všimla, že už nechrápu, lépe spím a dokonce mi zmizely potíže s ekzémem. A to všechno jen lepší hygienou. Pamatujte, že nikdy není pozdě začít. I malé zlepšení se počítá. A když si nejste jisti, poraďte se se svým lékařem, může vám pomoci přizpůsobit péči přesně vašim potřebám. Chcete-li se dozvědět více tipů pro zdravé stárnutí, přihlaste se k odběru našeho kanálu. A nezapomeňte sdílet své vlastní zkušenosti v komentářích. Vaše rady mohou pomoci ostatním. Klikněte na tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další užitečná videa. A pokud se vám tento průvodce líbil, dejte mu palec nahoru. Pomůžete nám šířit tyto důležité informace dál.